Dneska mám lidi zase na vás krásný dotaz. Víte už, čím byste chtěli být v budoucnu, jako co byste chtěli dělat za povolání? Úplně totálně chápu, že většina z vás by třeba mohla říct, že chcete být youtuber nebo třeba tiktoker, influencer. Věřte mi, nic z toho není vůbec dobrá práce. Říká člověk, který to dělá už minimálně 8 let. Nicméně proto dneska tady mám krásně tohoto videjko, kde si společně zahrajeme hru, ve které evidentně budeme dělat spoustu různých prací a třeba některá z vás se vám zalíbí. Máme tady dneska hru, která se jmenuje Hyper Jobs a jak jsem říkal, budeme teda fakt dělat dneska spoustu různých prací. Bude to vlastně rozdělení pomocí právě těch levelů, který máme tady nahoře vždycky zobrazený. A hned začínáme tím, že bychom teda měli být právě třeba učitelem. A co samozřejmě dělá učitel? Učitel známkuje právě nějaký testy právě u těch dětí ve škole. A tady si můžete všimnout, že tady máme zrovna nějaký asi nejspíš test, kde tam byla otázka, že what comes after ten? Neboli, co následuje po desítce? A ta odpověď, co on tam teda dal, jakože úplně totálně, kámo, ironická odpověď, že otazník? Což on myslí tady ten otazník, který za tou desítkou žil. Takže F minus, sorry kámo, seš dement, nedokážeš tohleto poznat, že kámo, prostě po desítce má být samozřejmě 11, ale jakože seš dement, no tak s tím nic neuděláme. Získali jsme na to nějakých 100 dolarů, osobně teda vůbec nevím, k čemu mi ty dolary tady v té hře budou, ale to doufám, že zjistíme. A lidi samozřejmě, pokud vám tohoto videjko bude líbit, určitě nezapomeňte hodit like, protože já věřím tomu, že tohoto videjko se vám bude fakt líbit, protože toto fakt už jenom od začátku vypadá fakt dobře. Mrkneme se na to tady na dalším levelu, pojďme se do toho vrhnout. Máme tady rovnou další level, teda trošičku nechápu, co je sakra tohleto za práci, ale nicméně my máme teda takhle propojit dvě místnosti a zachránit kačku. Nevím proč, jako, co to je sakra za nějakou misi, to teda fakt jako reálně nechápu. Nicméně můžeme pokračovat samozřejmě dál, ale máme tady konečně další práci. A to konkrétně to, že máme teda být asi farmáři a máme teda naházet tady ty jabka právě do tohohle traktoru. Takže pojď, nasypej to tam, musíme to tam nasypat, aby to bylo jako ideální množství. Jo, vidíte to, dali jsme to krásně, takže úplně totálně ideál. Dále co tady máme, že můžeme být asi nejspíš v kuchyni, takže můžeme krásně rozmixovat tady tohleto jablíčko. Takže pomalu, ale jistě ho tam takhle krásně dej, ty kráso, šup. Ještě kousek, ještě, tak a úplně ideál, dobrý. Ještě a teďko tady máme pomeranč, musíme si udělat prostě pořádný smutíčko, takže no, ještě ne. Dobrý? Jo, ideál, přesně v tom ideálu, kam jsem to právě měl dát. Dobrý, povedlo se mi to. Pojďme samozřejmě pokračovat ale dál. Máme tady teda, koukám, nějakou práci, asi nejspíš nějakého sekuritáka právě v muzeu, kde my máme právě zjistit, jestli náhodou ten týpek právě není třeba zloděj. Máme ho tady jako teda krásně teda, oh! Cože? Vážně ten týpek měl zbraň pod čepicí? To si děláš legraci, ne? Teda musím říct, že pokud by byla takováhle práce, tak jako by to bylo podle mě dobrý, ale teda jako nechci říkat, jako většinou tam prostě chodí nabouchaný lidi a já bych tam byl takovej, no jakože, no, nevím, no, já bych asi s nima nic neudělal. Takže zatím jsme asi moc jako moji oblíbenou práci zatím nenašli. Pojďme se samozřejmě ale vrhnout dál. Pozor, máme tady teďko nějakého týpka, který nechápu, co tohoto sakra je, jako prostě, že jsme nějaký ochránce, taky sekuriták, a měli jsme zmlátit ty ninja, který na něj furt neustále teda šli, jo. To bylo trošku jako fakt zvláštní. No, pojďme se samozřejmě ale vrhnout dál. Co tady máme? Fill them up, don't throw any. Počkej, to jako mám úplně totálně jako naplnit tady tu krabici, aby samozřejmě jako ta věc, co byla v té krabici, aby se jako nezničila, jo. Šmá ty levy jsou tak rychlý, že já to ani nestíhám tady komentovat, lidi, to je šílený. Prostě jsme byli teďko lidi balič v nějakých věcí v nějakém e-shopu, asi nejspíš, něco takovýho. Což abych se přiznal, to by mi nějak jako extra nevadilo, přece jenom to taky dělám každý týden jako balím balíky, takže asi by mi to nevadilo. Dobré, pojďme se vrhnout dál, tady máme další level, kde máme asi nejspíš zpřeházet nějaký věc. Jo, aha. Počkej, to bylo všechno, jo. Jakože jsem to měl vyměnit, to bylo všechno, jo. Ježíši Kriste, já jsem byl takhle zase v kuchyni. Dobré. Protect the sheep and mám takhle postavit nějaký plot, ano. Aby když tak ten vlh k ním nemohl. Dobře, tak to byla velmi dobrá práce. Postavil jsem plot. Další práce, kámo, no počkej, to není práce, to mám jako prostě tátko jako řídit neustále takhle nějaký auto. Wow. Fakt jsem jako hodně řídil, no. Jako musím říct, že fakt jsem hodně řídil, když jsem vlastně jel jenom rovně, no. Kdyby to bylo aspoň, že jsme měli doprava, doleva nebo někam, ale nekam jel jenom rovně, tak co za to bylo tak těžký, jo.
No dobře, pokračujeme dál, hele, já jsem fakt zvědavej. Pozor, máme tady teda 11. level a budeme teda znova učitelem. Takže schválně, co tady teda tentokrát máme za otázku. Co je hlavním důvodem pro rozvod? A odpověď je, že hlavním důvodem pro rozvod je manželství. A to mně přijde taky vrátání kravina, takže F minus, sorry. Holko, ty seš fakt jako úplně tupá taky, prostě nevím, jako důvod pro rozvod mně nepřijde, že je manželství. Sice ano, ano, když chcete si dát rozvod, tak musíte být v manželství, ale ne, ten, ale to manželství není důvod pro to, abyste ten rozvod udělali. No, je to úplně totálně na hlavu teda, jako, ok, jako, jdeme se vrhnout do dalšího levelu, takže, pouze a jenom jabka tam mají teda jít, jo, cože, to jsem jako vážně ťuknul jenom na tu jednu botu a to bylo všechno. Kámo, to je tak rychlý, tepe, já to nestíhám, to je úplně šílený, já jsem dneska úplně mimo. Mimo, pe, he, dobře. Hele, teďko tentokrát teda uděláme samozřejmě zase nějaký nový džus. Dal jsem tam teda pomeranč a tentokrát tam dáme teda momentáčku zase nějakou mrkvičku, dobře. To bylo všechno, kámo, je úplně... dobře, dobře. What's wrong? Co je špatně? Tak, posunul jsem to a... Tohoto jsem teda dodělal a ano, dorty jsou v pořádku. Jsem byl normální, to je cukrář, ty kráso, co to je, hej? Pojďme pokračovat samozřejmě dál, já už chci zase tady udělat nějakou, dobře, zase tady uděláme krásnou, ježiš, srdíčko. Srdíčko jsem udělal tady z fencu, jo, ty si až legraci, ne? Ježiši, dobře, takže další reward, hele, pojďme dál. Jasně, zase řídíme a jo. Jo, krásně řídím a já jsem neudělal vůbec nic, to je tak úplně totálně nejvíc jednoduchý level, kámo, já prostě nevím, co na to je tak těžkýho. Super, je tady další škola. Co máme tentokrát za otázku? Explain what is hard water. Vysvětli, co je to těžká voda. A těžká voda je prej let. Kámo, další tupej člověk. Já už fakt nevím, jako, sice má jako cool háro, kámo, ale seš úplně tupej jak poleno, jako to fakt není možný. Dobře, máme tady spojit zase další dvě místnosti, tak to krásně propojíme a týpek teďko dojde pro kachničku a zachrání, jo! Až na to, že nechám, proč tam ta kachna furt je. Dobré, další, tady máme nějaký quest, počkej, proč tady sakra, nějaký křeček? Eat them all, wow, já nechci říkat, jako jo, ten křeček to sežral sám, já jsem nemusel dělat nic a prostě je to hotový. Já jsem se toho ničeho nedok. Já jako nechápu občas, jako co tohoto je za hru, boha. Jako, ok, tohoto tam dodám a to je všechno, jo. Kámo, to máme jako takhle rychlý levely, jo. Nechci říkat, ale prostě ta hra je tak jako šílená, až je to prostě špatný. Další level, kámo, počkej, pozor, tentokrát fakt už můžu řídit, jo. Ty si děláš legraci, ne? Dobře, takže, no, ne, jako, já bych jako rád řídil, a my řídíme zase furt neustále rovně, jako já mám ruce tady, jo, takže, jako, fakt jsem neudělal vůbec nic zase, jo, zase jsem jel jenom rovně, sice tam bylo auto, takže jsem očekával, že tam konečně bude nějaká akce, bohužel nebyla. Další škola, takže, what ended in 1896? Otázka. 1895. Kámo, ty děti jsou prostě úplně tak vychcaný, to jsou takový odpovědi prostě, jak kdyby to měl napsat úplně retardovaný člověk. Sice otázka byla, co skončilo v roce 1896, jo, a on napsal, že 1895, takže jako opravdu má. No dobře, no tak dám mu prostě A+, poprvé v životě tady dám někomu prostě dobrou odpověď, jo, dobrou známku, protože... jako jo, měl pravdu, ale prostě to je tak retardovaný. Pojďme teda dál, deliver the package, move around, jasně, takže máme dáčko teda dodat nějaký balíček, který vlastně ani v ruce nemáme, takže mě by celkem reálně zajímalo, kde ten balíček jako on vlastně splaší, ale aspoň tady konečně musím něco dělat, vidíte to, že jo, jo, ten balíček krásně odhodil, to mohl ten balíček odhodit i od tamtý strany, kde vlastně my jsme začínali, ne? Ježiši Kriste, kámo, dobře, další level. Máme tady teda krásně Trumpa, takže ukaž, kámo, Trumpe. Máš u sebe nějaký special věcičky? Ale nemá. Ty kráso, tak to se divím, že on je fakt jako úplně v pohodě. Dobrý, Trump má prošel. Dobrý, nic tam nechtěl propašovat. Pojďme dál, máme tady teda, jo, musíme narovnat židli. A ještě tuhletu. Jo, to bylo fakt těžký. No, ty, kámo, to by neudělal má člověk, prostě, jako to nepochopíš. Zase další ovce, prostě s těma ovcema jsou taky v té hře uchylný. Že furt neustále musíme tady řešit ty ovce. Dobrý, pokračujeme dál. A ano, samozřejmě zase řídíme, máme tady teda, koukám, už autobus před náma, takže musíme se vyhnout tomuhle tomu autobusu. Tam byl dokonce nějaký autobus, který byl úplně totálně úplně mimo, takže dobrý. Jako vypadá to, že každou chvíli se furt ty levely neustále stupňujou a furt jsou těžší a těžší, takže díky bohu za
za to. Jdeme teda dál, další level, co tady máme zase školu, ježišmarja. Tak co to bude za úplně totálně úžasnou odpověď, já už to úplně vidím, že se tady budu cringeovat. Jak vyřešíš tohleto, jo, a ona odpověď. Matematikou. Já si tuhle tu holku prostě fakt zabiju, kámo. Prostě tady máš pětku, tvoje odpovědi jsou úplně retardovaný a ne prostě, s tím nepochodíš v životě, že budeš prostě tady úplně dělat takovýhle věci. Dobře, máme dát teda všechny možné věci pryč, takže tohleto můžeme dát pryč, tohleto, dobrý, tak dali jsme to asi spíš všechno. Co tady máme dále? Samozřejmě zase naší oblíbenou kachnu, takže tady máš týpka prostě na kachno, prostě jsi zachráněná. Nevím, co s tou kachnou furt tady neustále mají, ale dobře, nebudu to řešit. Tady musíme zase narovnat nějaký věci, takže úplně v pohodě jenom dva kliky a máš to hotový. Zase další tady ovce v ohradě, Ježíši Kriste, prostě já nevím, jsem pastevec nebo já nevím co. Ano, samozřejmě zase další řízení, prostě pojď, úplně v pohodě, řízení úplně normální, když máš prostě, že jedeš správně a najednou proti tobě jede prostě autobus, kámo. To je to nejlepší, co se ti může stát v životě, jako já bych taky chtěl jít doma prostě na dálnici a proti mě autobus. Dobré, hele lidi, poslední quest, poslední level, protože tady zase další matematika, schválně, co to tady bude. What goes up but never comes down? Co jde nahoru, ale nikdy nejde dolů? Dvojvěk. Jo, má pravdu, jo, jako, je to pravda, prostě tvůj věk jde vždycky jen nahoru, nikdy nemůže jít dolů, no, hele, doufám, že jsi spokojený. Nicméně, já bych to lidi tady viděl, že to tady ukončíme, protože tato, ta hra je fakt tak retardovaná, že, jako, čekal jsem, že budeme prostě ty povolání tady dělat daleko víc, ale tohle je fakt šílený. Uvidíme se ještě někdy příště nějaký další zase minihry nebo hry, něčeho podobného. No a jo, uvidíme se příště, zatím, čus.